To bych do prdele, ty co tam máš? Taxi! Jsme na chystaní. Jo? Ne? Ne. A jste na vysílačce? Ne. U Božu jsem tam právě několikrát. No hele, nechte si dát modrý pásky a pojďte dozadu. Jsou všichni nastartovaný. Já všichni se zařadili, vole. Ano, slyšeli jsme. Tam pod barákem. Už jsou červení. Tady odsaď jsou vidět. Hej, hej, někdo tam leze, někdo tam leze. Hezky. Mám ho. Pětka je modrá. Je to dobrý. Mě tady asi odstřelou z pětky. A mám. Hele, pětka je čí? Pětka je jich. Kurva. Ty vole, pletivo. Skvělý. Co mluvneš, vole? Modrá. Medik. Hej. Hej, hej, hej. Cvak ho! Yes! Já bych vez do tý maringotky, ty vole, že? Jo? Já tady vykouknu ty vole a tady dostanu do kebule, vole, hnedka. Ale tam je někdo podlejzá. Ty krávo. O! Hej, já ho dostal. A, oh, skoro. A. To už je moc, to už je moc, vole. Taxi, jsme na chystaní. Jo? Ne? Ne. A jste na vysílačce? Ne. U Božu jsem tam právě několikrát. Já jí mám ale vyplouclou. Bravo. Tady, modrá. Mám ho. Hej, pojďte, jestli můžete. A mám, jo. Medik. Ne, tam jako. Sem pojď. Dobrý, já jsem tady takhle sama. Takže tam je tady podstatně sundá. Aha. No. Kurva. Já zkusím zaběhnout aspoň teď za to auto. Ještě pak nemohla oživit. Do besty! Mám! Kurva! Tak tebe už nikdo neuživí. Au, dobrý. Mám vás to venku. Vidíte, jo? Takový, no. A mám. Jo.
Tady to nějaký mrtvý, kde jsou všichni? Tak hlavně rád, jo? Mám měsíc a tohle první hra. To bych do prdele, ty co tam máš? Nikdy tam ošetření, to bude hezký video. Ahoj. Ahoj.